No, takže tahle ta knížka, to jsem si koupil u pana Zítka. Jo, rekonstrukce areálu kolonády v Mariánských lázních. Napsal ji pan Jeníček, který byl projektant. Je tady spousta zajímavých věcí, jo. Zajímavých, opravdu zajímavých. Ale zkusím vám přečíst jednu takovou věc, která mě zaujala hned v úvodu. U vídeňských kamarádů patřili totiž i Matouškové. Nevím, zda byli navzájem příbuzní, či šlo o shodu jmen, kteří pracovali ve vysokých státních funkcích. Jeden, inženýr Jiří Matoušek, byl předsedou státní plánovací komise a druhý, inženýr Jaroslav Matoušek, zastával funkci náměstka ministra financí. Těch pár milionů, či v případě kolonády desítek milionů korun, bylo jen malým zlomkem částek, které procházely oběma funkcionářům rukama. A to Vildovi v jeho žádostech vždycky vyhově. Pro projektanta představoval tento zaběhnutý systém něco jako sen. Sice jsme projekty vybavovali rozpočtovými částmi dle platné legislativy ceníků a R položek, to byly individuálně kalkulované rozpočtové položky. Ale co jsme navrhli a obhájili, to Vilda vždycky peníze obstaral. Fakt je, že v té době se akce netunelovaly a nepamatuju ani pokus, že by za těch 17 let, co akce probíhala, se projevil někdo úmysl peníze někam odklonit. No, ono to asi stačí. Takže 17 let na tom pracovali za minulého režimu, takže to asi trvalo taky dlouho, takže se nedivím, že místní radní vlastně udělali ten termín 15 let, těch 140 milionů na vlastně přípravy. Přípravy toho, že bude nějaká soutěž. Já si furt říkám, podívejte se tamhle naproti. Já vám to i zazoomuju. Městské divadlo. Autoři filmu Herma. Za ním vlastně Grand Hotel Pub, že jo. Filmer a Helmer udělali z něho světově uznávaný vlastně klenot architektonický. Nechápu, proč by replika kolonády místo tohoto nebyla ničím lepší. Atlantik je taky moc pěkná budova. No konec konců, proč se tam nevypravit a nepodívat se na kolonu trošku z nadhledu. Tak tam půjdeme asi.